Tak ahoj přátelé, já vás opět zdravím při sledování dalšího mýho videa. V tomto videu se podíváme na motorovou elektrickou pilu od značky Fieldman na 230 V. Jak vidíme, výkon 2400 W, rychlost řezu 15 metrů za sekundu, má to 16-palcovou lištu, váží to pouze 5,4 kg necelých. A má to samozřejmě bezpečnostní brzdu. Zvláštností u této pily je to, že má vlastně jak lištu Oregon, tak i řetěz Oregon. A ještě má přimazávání řetězu. To většina pil v této cenové kategorii třeba nemá. A tím si myslím, že tato pila by mohla nepatrně vynikat. Samozřejmě si ji rozbalíme, mrkneme se, jak vypadá a něco s ní uřízneme. Jdeme na to. Tak a tady máme v celý svý kráse. Vypadá moc hezky. Oregon, lišta Oregon řetěz. Tady vlastně je takovýto kolečko na utahování řetězu. Toho já úplně nejsem příznivce a myslím si, že spousta lidí, kteří někdy měla elektrickou motorovou pilu, tak mi dá za pravdu, že nejlepší způsob je na takový ty dva šrouby, které se utahujou. Tyhle ty kolečka nebývají moc spolehlivý, co se týče dlouhodobějšího používání. Tak uvidíme, jak Fieldman si s tímhletím popasoval. Na druhou stranu je to vlastně asi uživatelsky nejpřívětivější řešení, ale jak říkám, kdyby tam byly dva imbusy, udělali by mi daleko větší radost. Tady potom v zadní části je nádobka na přimazávací olej. Ta pila na první pohled vypadá moc hezky. Ta kombinace zelená a černá, tak jako známe u Fieldmana, se mi hrozně líbí. Je to teda spíš subjektivní dojem, ale mám to rád, tuhle tu kombinaci. Ta pila je vyvážená a poměrně lehká. Jednou rukou se s ní dobře manipuluje. Madlo, ať tak nevypadá, tak je pravděpodobně hliníkový. Je to studený, takže to bude 100% hliník. Což je super. Tady potom je ta bezpečnostní pojistka, kdy ta pila vlastně v podstatě zastaví. Motor je příjemně krytej, takže by do toho nemuseli lítat žádný šponky a bordel zřezaných stromů. A kdyby tam byla síťka, bylo by to asi efektivnější, ale tohle to si myslím, že svůj účel splní. Mně se tyhle ty pily, které mají vlastně ten motor takhle na buku, hrozně líbí. Je to takový nějaký nový trend a vypadá to superově. Takže mrkneme se i do návodu, ten český začíná od strany 35. To jenom tak jako rychle prolítneme, protože dost pravděpodobně to všichni stejně znáte. Tady se dozvíte, jak uvést pilu do provozu, dozvíte se tady, jak obsluhovat tu pilu, jak máte mazat řetěz, s čím ho máte mazat a kdy máte olej dolejvat. Jsou tady potom nějaké bezpečnostní pokyny při kácení stromů, jak máte odvětvovat správně. Jsou tady potom, kdo by nikdy neřezal s elektrickou nebo motorovou pilou nebo benzínovou, tak jak se má kácet strom, jak se mají řezat klády, jak se to máte podpírat. A pak důležitá informace za mě, teda čištění a údržba té vodící lišty, jak se mají brousit pilový řetězy, jak se má brousit ten omezovací zub. Takže všechno se tady krásně dozvíte, včetně správného nasazení řetězu. To taky samozřejmě by mohl být někdy problém, dost pravděpodobně. No a pak už tady jsou nějaké jenom technické specifikace, které jsme si mluvili, a nějaké odstraňování závad. Další důležitá specifikace je dělení řetězu, to jsou 3/8 palce a šířka řetězové drážky 1,27 mm. Tyhle ty údaje potřebujete v případě, že byste kupovali samozřejmě nový řetěz. My se podíváme, jakým způsobem se nandavá ten řetěz a jak vypadá to šponovací kolečko. Takže nasazování řetěz na pilu. Hele, začneme tou lištou. Ta lišta je oboustranná, takže se může provozovat takhle i takhle. Což je za mě důležitý ve chvíli, kdy byste opotřebovávali tu lištu třeba z té spodní strany nebo u té špičky, tak aby nedocházelo k nadměrnému opotřebení z jedné strany, tak se samozřejmě dá otočit. Jo.
což je taky docela fajn. A ten řetěz se tam nandává nejdřív teda takhle. Tak se sem hodí ta lišta. A zasune se do těch zoubků. Nejdřív z vrchní strany. A postupně až dopře. Je tam. S drobným bojem, ale je tam. Tady potom jsou indikátory, jak ten řetěz má být správně nasazený, aby nedošlo k tomu, že byste ho měli třeba obráceně. A stejná informace je potom i na ty liště. Takže pokud budete dodržovat obrázky a návod, tak se vám nemůže stát, že ho dáte špatně, jako se to stalo mně, když jsem to poprvé skládal. Tak, tady jsem ještě neukázal zajímavou věc. Otvor pro mazání tak je v podstatě krytej takovým těsněníčkem a dosedá v podstatě přímo na ten výčnělek. Tady je ten mechanismus toho utahování toho řetězu. V podstatě se to na to nasadí. Dotahuje se. Ono to tam potom zacvakne a pak už dochází k tomu utahování. Tak. Takže řetěz máme správně na místě. Dolejeme olej, protože pilu není možné používat bez oleje. Docházelo by k poškození té lišty a toho řetězu. Takže dolejeme olej a jdeme to otestovat.
Tak mrkneme se na to, co nám ta pila dokázala nařezat za zhruba 20 minut práce. Ale jsou to běžné stromky, které se válí každému na zahradě, nic extra velkého. Jsou tam nějaký ovocné stromy, nějaká bříza. Ale musím říct, že ta pila, kdybych ji měl popsat jedním slovem, tak nezastavitelná. Má opravdu výkonu na rozdávání a absolutně jsem neměl během řezání jakýkoliv problém s tím, že by se třeba zasekla nebo nějakým způsobem třeba padal řetěz. Je potřeba říct, že ta pila vlastně v základu tím, že má lištu Oregon i řetěz Oregon, tak je připravená na práci, řekl bych, dokonale. Jsou to opravdu kvalitní věci. Pokud byste vybírali nějakou motorovou pilu, tak 100% s lištou Oregon a s řetězem Oregon minimálně. Takže já jsem spokojený. Ty řezy z toho jsou pěkný, bez jakýchkoliv problémů. Netlačil jsem na to, nechal jsem prostě tu pilu řezat svým způsobem vlastní vahou, tak jak by se asi mělo. A za mě dobrý. Tenhle ten velký špalek, tak to je teda macan, ten má na průměr takových 35 cm určitě, 40 nějaká to bude. Tak s tou si to taky poradil úplně bez problémů. Dřevo je tady pod plechama, takže není nějak extra mokrý. Ale zase na druhou stranu není 100% vysušený. Takže já jsem s tou pilou extrémně spokojený. Teď se podíváme ještě na ten řetěz z blízkosti a na to mazání, jestli to vlastně funguje. Tady je vlastně vidět hladinka toho oleje. Není to úplně v rovině, ale moc ho tam nezůstalo. Já jsem to měl na začátku řezání plný, takže poměrně to klesá, ale to asi všechny pily. Důležité, aby to nepropouštělo samovolně ten olej, to by bylo nepříjemné. Jo, takže nějaká půlka v podstatě během 20 minutového řezání z toho ubyla. Tady ještě jsem udělal pro zajímavost takový hokus pokus. Je to ze starého pařezu, je to taková finská svíce večer na táborák. Nařezaná prostě do kříže, vevnitř trošičku vyfrézovaný. Tak tohle, když jsem koukal na video, tak to zabralo 6,5 minuty. Jo, takže za 6,5 minuty já jsem byl vlastně schopný z nějaký 35 cm stromu z nějakého pařezu vlastně vyřezat finskou síci. Dovnitř hodíme kostku pepa, nějaký dřívka, nějaký piliny a večer k táboráku, to bude epesní na opěkačku, si myslím. Takže jo, jdeme se podívat na tu lištu a na to mazání, to mě zajímá, jak si to vede. Takže mrkneme na to, jak funguje ten olej. Ale tenhle ten napínák, i přesto, že jsem ho ze začátku docela nechválil, tak na druhou stranu se ukázal docela jako použitelný. Takže jako za mě dobrý. Je to samozřejmě uživatelsky přístupný, bez jakýchkoliv nástrojů. Bál jsem se toho, že to prostě nebude fachat, ale fachá to dobře. Ale jak je vidět, tak olejový čerpadlo maká, tady už je v podstatě olejovitá taková směs pilin, prachu a oleje. Maká to dobře, ale řetěz, když na něj šáhnu, tak je příjemně mokrej, není nějak extra vlhkej, za mě dobrý. Jo, mrkneme se teda ještě pod tu lištu. Jo, tady vidět, že to funguje, tady jsou stejkance oleje, takže pila maže. Jo, bez problémů. Tady kolem toho to není nikde moc extra zblitý, zůstává to v podstatě jenom na té liště, takže za mě dobrý. Toho jsem se bál, že ten olej prostě poteče tady kolem toho plastu, všude okolo. Takže ne, zůstává jenom tam, kde má zůstávat, a to je vlastně díky tomu těsnění, který tady v podstatě je. No, to je vyměnitelný díl, v balení teda není náhradní, ale bude to klasicky nějaký okroužek. No. Takže za mě dobrý, já jsem spokojený. Takže s pilou od značky Fieldman v této konfiguraci s tím oregoniáckým řetězem a lištou jsem velmi spokojený, mile mě překvapila. To kolečko, který jsem ze začátku hejtoval, který se mi úplně moc nelíbilo, tak se nakonec projevilo jako v pohodě. Dokáže ten řetěz vyšponovat fakt dobře. Kvalitní zpracování, hliníkový madlo, velký výkon, nízká hlučnost.
Během práce jsem s ní neměl jakýkoliv problém, dokonce mě mile překvapilo i to, že nedává takový velký zpětný rázy. Ono je to tady i napsaný, low kickback. Takže když se to třeba kousne nebo něco podobného, tak vám to nezlomí ruce. Na druhou stranu je to elektrická pila, není to pro nějaký profesionály, ale pro takový ty zahrádkáře, chalupáře, lidi, kteří si potřebují občas něco kolem baráku uříznout, nějaký strom, si myslím, že je to super. V jedné ruce dokonale vyvážená, extrémně se nepronese, práce s ní jde jako od ruky a víc takových kvalitních zařízení, jako je tahle ta pila na našem trhu a byli bychom všichni spokojení. Mazání funguje skvěle, spotřeba oleje tak nějak normální. Je tam zhruba pod půlkou lehce, nic extra. Za mě dobrý. Takže za tu cenu, za kterou to Fieldman prodává, si myslím, že to je absolutně pecka. Daleko to splnilo víc moje očekávání, než jakákoliv třeba jiná pila třeba od Parkside, který bývají často poruchový. Já bych chtěl samozřejmě poděkovat firmě Fieldman za možnost vyzkoušet si takovýhle kvalitní zařízení. Byl bych rád, kdyby jsme spolu natočili víc takovýchhle epesních videí a já měl možnost vám zprostředkovat víc takovýchhle suprovejch nástrojů. Já vám děkuju za shlednutí tohoto videa až do konce a třeba někdy v příštím videu se zase uvidíme s podobnou recenzí. Mějte se hezky a zase někdy. Ahoj.